Dobrý den, naučíme se cvičení, které pomáhá zlepšit trávení, zlepšit funkci žaludku. Jmenuji se Václav Ocásek a provedu vás výukovým videem. Postavíme se, nebo si také můžeme sednout na židli, je možné teda cvičit v obou polohách, takže záleží na vás. Aktivujeme si takhle na ně, kdy s nimi tfeme u sebe, aby vzniklo teplo, že žaludek podchově právě teplo. Poté si ruce položíme takhle na žaludek, na bříško, s tím, že ženy si dávají první pravou na to levou, muži obráceně, levou na to takhle pravou. Položíme si tam takhle ruce přes sebe a můžeme začít se cvikem, kdy budeme lehce stlačovat naše bříško pomocí našich rukou, kdy provedeme jakoby nádech a potom lehce takhle zatlačím na bříško a lehce se i takhle jakoby předkloníme. A nádech. Narovnáme se a výdech. Lehce tlačíme bříško na žaludek a jenom lehce takhle skláním, takže není to žádné takové velké sklánění, ale opravdu jenom trošku lehce se skloním a zatlačím. A nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Tak u tohoto cviku potom můžete si sami prodloužit ten váš dech, záleží na vás, někdo má ten dech hlubší, tak potom můžete ten výdech i nádech provádět déle, pokud ho máte kratší, tak si to naopak zkraťte, aby to pro vás bylo to cvičení komfortní, abyste se při něm cítili dobře. Jinak při tomto cvičení můžete cítit i teplo. Když takhle lehce tlačíte na oblast břicha žaludku, tak tam vzniká teplo a to je velice dobré. Jak jsme si na začátku povídali, tak to teplo právě působí blahodárně na náš žaludek, zlepšuje jeho funkci i trávení, takže to je velice skvělý výsledek, pokud tam to teplo ucítíme. Tak můžeme opakovat, aktivujeme dlaně do tepla, položíme té ruce s tím, že ženy dávají pravou na to levou, muži obráceně. Levou na to pravou. Tak položíme si tam ruce, nadechneme a výdech. Lehce se skloníme a nádech. Výdech. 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 Výdech, nádech, ještě jednou výdech, nádech a uvolníme ruce. Tento cvik opakujeme minimálně 10krát a můžeme si provést třeba 2-3 série. A to bohatě stačí a kdyby někdo měl větší zájem se pečovat, starat o žaludek, tak si může samozřejmě i to cvičení prodloužit. Takže děkuji vám moc za pozornost, ať vám cvičení pomáhá a mějte se krásně.